U mikrofonu máme hlavního trenéra florbalu primátor Náchod Tomáše Třešňáka. Jak byste zhodnotil utkání? Co se týče výsledku, tak samozřejmě ten zápas jsme prohráli nakonec jednoznačně, ale co je pro nás pozitivní, tak je určitě zlepšená hra. Dneska jsme, myslím, podali jeden z těch lepších výkonů a musíme na tom dalších zápasech stavět a dál se zlepšovat. Ty výsledky nepřijdou bez toho výkonu. Nejde to naopak, takže my musíme pracovat na těch výkonech, soustředit se sami na sebe a hodnotit ta sezona se bude až na konci. Takže toho prostoru pro to zlepšení ještě je hromada. U mikrofonu máme nejlepšího hráče hostů, florbal primátor Náchod, Daniela Kříže. Jak byste zhodnotil utkání? Tak ze začátku jsme do toho vstoupili laxně, tam jsme měli nedůraz před bránou. Byl takový vyrovnaný, druhá třetina lepší, ale bohužel neprojíme nějaké šance, které pak stojí ten zápas. A třetí třetina už to byl takový babák, snažili jsme se to dohnat a nepovedlo se.